Tak dnes u nás vítám Jana Vytvara, vedoucího kulturní rubriky časopisu Respekt, respektovaného média. A vítám ho na půdě Akademie výtvarných umění, které nedávno doporučil, aby zaměstnávala své vlastní absolventy a tím snížila procento absolventů, kteří rovnou z akademie odcházejí na pracovní úřady. A to jsi myslel vážně? Hele, no to jsem myslel vážně, no ne, tak to jsem samozřejmě myslel s nadsázkou, ale no ne, tak to bylo podle zprávy, že akademie je bezkonkurenčně nejméně úspěšná v zaměstnávání, nebo respektive v tom, jaký absolventi dokážou potom sehnat práci, respektive v tom, kolik absolventů skončí na pracovním úřadě. To číslo bylo úplně děsivý, tak mě to jenom inspirovalo k takový jako glose, protože vím, že spousta lidí, kteří tady proleze tu školu za svých 7, 8, 9 let soustavného studia, tak dost často tady stejně pak nakonec skončí, tak mě to jenom napadlo, že by se to mohlo využít tohle. Proč to číslo přišlo tak zajímavé? Není to v jistém smyslu logické vzhledem k zaměření Akademie výtvarných umění? Je to logický, ale jako i ve srovnání s těma ostatníma uměleckýma vysokýma školama, které tady po republice je poměrně hodně. A zase v tom, jako, že by byly nějak jako praktičtější než je akáda, tak to zase nejsou. Tak prostě mě neměli těch ochazečů tolik. Možná tady tím, že ty lidi nakonec skončí stejně v té Praze, tak jako chodí na pracák jako tady a stejně přes tu avu prolezou nakonec, já nevím. Ale to číslo bylo prostě dost jako zajímavé. Je samozřejmě ohromující, akorát to je možná, že při srovnání s vysokou školou uměleckou průmyslovou nebo fakultou v Plzni, které tam jmenuješ, je to zapříčiněno větším počtem těch umělecko-průmyslových oborů. Je to možný, hele, to nebylo nic jako, tak to byla taková s nadsázkou poznámka, ale je pravda, že jako jistý takový to napětí těch studentů, co po škole vlastně budou dělat, tak se tady řeší už leta a vždycky, když někdo se snažil s tou akádou jako nějak trochu jako jí transformovat nebo tak tohle to bylo jedno z prvních, vlastně trochu změnit to ovzduší, kdy ty lidi jako jsou vlastně nervózní a nějakým trochu pomoc jako se vstupem do toho normálního jako reálného života mimo zdi této instituce a nemám pocit, že by se to nějak jako zase tohle to tak dramaticky změnilo, tak to bylo spíš mířený na tohle, jako víc přemýšlet třeba o tom, jak ty studenty fakt připravit na ten běžný život, aby tyhle ty talentovaní malíři neskončili prostě v reklamkách, jak dost často končili, což teď už asi lepší. Jak by škola podle tvého názoru mohla například studenty malířských ateliérů připravovat na setkání s pracovním Hele, no tohle to je taková ta otázka, kterou já řeším vlastně při celé té své práci, jakože že já dost často cítím, že moje jistá jako výhoda osobní, ale nevýhoda třeba jako v komunikaci s tou výtvarnou scénou je v tom, že do ní jako nepatřím, že jsem jako nejsem absolvent dějin umění, nejsem vystudovaný teoretik umění, byť se spoustu těma lidma kámoším, tak zároveň jako mám spoustu jiných jako koníčků a jiných okruhů lidí, který vůbec jako nemají s výtvarnou scénou nic společného, takže ji vnímám jako zvenčí, byť jsem schopný, doufám, jako vnímat i v něčem zevnitř. A mám pocit, že to dost často těm výtvarníkům chybí tohleto a že lidi, kteří znám, kteří byli schopni jako vlastně z tohohle vystoupit, z toho uzavřeného světa a nějak se na to snažit dívat s nějakým nadhledem, tak že jim to vždycky hrozně pomohlo a že vlastně jim to i pomohlo jako v té jisté, jako dejme tomu, úspěšnosti jejich práce. Teď jsem zrovna v posledním čísle psal o Danielovi Pitínovi, který je takovým jako příkladem člověka, který nezůstával zapouzdřený čistě v tom výtvarném světě a dneska kde se pohybuje. Takže tohle to myslím, že je jako dobrý, že ty lidi, aby se tak jako dostávali z té úzkého společenství, ale většinou to je dost na nich. Myslím, že ta škola jako moc jim tohle to jako nezděluje a spíš je tak nějak jako trochu mateřsky, myslím, zbytečně vlastně jako drží, ale myslím si, že to vlastně dělá jako spousta jiných škol. Ta akáda v tom asi nebude výjimečná, jenom to číslo ukázalo, že to něco opravdu jako třeba z mého pohledu alarmujícího vypovídá. Že já, kdybych byl pedagog školy, tak jako nemám radost z toho, že tolik jako, já už se to číslo přesně nepamatuju, já vím, že bylo hrozně vysoký, že tolik lidí prostě jde rovnou na pracák. A nemůže být ten pracovní úřad vlastně dobrovolnou volbou?
tak, aby se umělec mohl věnovat své vlastní práci a nemusel právě hledat zaměstnání? No, jako asi jo, já nevím, jestli byl někdy na pracáku, ale tak ono to asi jako žádný zázrak není. Jako to, co ti tam dávají, tak to je možná méně než tady příspěvek doktorantům. Nebo to bude tak zhruba asi tak na stejno, takže... Akorát se na to nedělá výběrový řízení, jako na doktorantům. Nedělá se na to výběrový řízení, no, to je pravda. Já nevím, mně jenom prostě přijde, že vlastně... Že já když takhle píšu o mladých lidech, tak se jich dost často na to ptám. Nebo i o starších, vlastně na tuhletu jako praktickou stránku života. Vím, že to je dost často otravný, ale ono to je zajímavý, protože ty lidi, kteří právě nepatří do té výtvarné scény a pro který vlastně já primárně píšu, tak třeba tohle to zajímá a vůbec si to nedovedu představit, jak ty lidi fungují. Tak je to zajímavý a třeba já si nepamatuju, že by mi někdo z lidí, který jsem někdy se s nima bavil, zpovídal je, takže by mi říkali, a pak jsem byl 2 roky na pracáku a tak. Jakože vlastně nikdo, takže by mě taky zajímalo vlastně, který ty studenti tam končí, nebo jestli to pak tajejí. Ale protože pro mě třeba osobně je to takový jako trochu smutný, ne? Skončit na pracáku je takový jako, to není žádná výhra. A pojďme dál. Možná to je jenom dál od pracáku. Nějaký krok od někud někam. A možná to smutný vůbec není. Já nevím. To bychom museli litovat opravdu velké spousty našich spoluobčanů. Je to tak. Ale to není opravdu tématem, proč jsme se dneska potkali. Tím tématem je tvoje psaní v Respektu, protože to psaní je přece jenom nějakým tématem uvnitř umělecké scény. Je dost často vnímané kriticky. Ty se věnuješ určitému druhu výtvarné publicistiky žurnalistickým způsobem. Nedávno se ta kritika zhmotnila v takovém novém formátu recenzí našich recenzí. Ten sborník, který vyšel a byl iniciován Markem Mednou, se jmenuje Meta 1, tam jsme byli podrobeni všichni analýze našich textů. Myslím, že dopad nejlíp, no. Já jsem dopad nejlíp, ale myslím si, že v tom hraje roli, že v tom hraje roli úplně jiný fenomény než moje psaní. Taky si trošku obávám a bohužel to z toho sborníku dost jako z toho tak jako trochu ční. Co z toho ční? No, to, že já si myslím, že moje třeba velká výhoda v tom psaní je, že což možná málo jako lidí vlastně z té výtvarné obce vnímá, ale já opravdu jako třeba po sobě vždycky říkám, že jsem novinář. Nikdy neříkám, že jsem jako primárně výtvarný kritik, byť jako asi jsem, protože o výtvarném umění píšu 16 let naprosto pravidelně, každý týden nebo každý den. V Respektu jsem 10. rokem, předtím jsem byl v Malý frontě v Nedělním světě. Ale vždycky jsem se vnímal spíš jako novinář, protože moje publikum není primárně odborná veřejnost, nebo protože píšu pro média, který kupují z 90% lidi, kteří vůbec tohleto nesledují. Je to pro ně jako jistý spíš zpestření, jako vůbec jako podívat se, jak vypadá něco, jako je výtvarné umění, jako je výtvarná scéna. A pro mě je velkou v tom pomůckou, že všechny moje texty vždycky procházejí rukama ještě někoho jiného a ten někdo jiný se jmenuje editor, nebo respektive jeho funkce se jmenuje editor. A ten mi k tomu vždycky něco říká. A vždycky se tam jako snaží vlastně hlídat to, že v okamžiku, kdy vlastně on už pro něj jakoby nechápe, o čem píšu, protože on nepatří do výtvarné scény, tak se mi snaží, abych o tom psal tak, aby to bylo ne srozumitelný, ale aby to mělo nějaký smysl i pro něj. Aby to nebyly jenom vzkazy výtvarné obci, ale aby to byly i vzkazy lidem mimo. Takže se tam moc jako nepromítá, nebo si aspoň myslím, nebo vždycky jsem se snažil, abych to nedělal jako nějaký osobní věci, osobní vzkazy, osobní animozity nebo osobní sympatie. Byť se třeba tam promítají už jenom tím výběrem lidí, který si vybírám, protože většinou si vybírám lidi, kteří mě nějakým způsobem jsou sympatický, nechce se mě psát o lidech, kterými sympatický nejsou, nebo který dělají něco nesympatického. Zase toho prostoru tolik pro to psaní nemám. Tak a myslím, že tady u toho sborníku se trochu promítá právě jako jistý osobní vášně, nebo osobní vášně, osobní prostě pohledy na ty lidi a na ty samotné média. Mm-hmm. A protože to očividně žádného editora nemělo, což je z těch textů dost často vidět podle těch chyb a různých omylů, které tam jsou, ale to je jedno. Jako já jsem samozřejmě byl překvapený, že vůbec něco takového vzniklo, ale vlastně se moc nedivím, protože mám takový pocit, že teď i
i já jsem toho součástí, že teď jako hodně často vnímám, jak lidi věnují energii tomu, že podrobují kritiky nebo reflexe, vlastní reflexy a vlastně opravují. Myslím, že Artulk je toho docela teď plnej a tak asi to ty myslíš, že to je v pořádku, nebo jak tohle ten fenomén hodnotíš? Já myslím, že to je v pořádku, třeba to je zajímavý, tak mě to taky jako baví zpětná vazba, já to zase zpětnou vazbu moc jako často nemám, jo. Mm-hmm. Že by mě někdo jako psal maily každý týden jako o tom, co jsem psal a co jsem jako tam napsal špatně, nebo jak by to mělo být jinak, tak to se mi nestává. Jasně, že ty výtvarníky většinou znám, o kterých píšu, tak mi to pak řeknou, když mě potkají, ale není to žádná jakoby, jako velká zpětná reflexe, takže mě třeba tohle to samozřejmě zajímá, co si ty lidi myslej. Byť mám pocit, že tadyhle jako ta jistá jako ta, taková ta jako přísnost jako od začátku do konce je mě třeba protivná, protože vlastně, když si pamatuju, že tak jsem třeba já na začátku trochu jako psával, taková ta chuť jako a teď vám ukážu, jak to má být jako a kde dělal ten člověk jako chyby. A už hrozně dlouho to jako vlastně se snažím nedělat, protože to myslím, že to k ničemu moc jako nevede. A tady jsem tak trochu cítil, ale jako jasně, že to je zásluha. Dobře. Jak by si teda reagoval na to, že v takovém úvodní syntéze těch reflexí Marek Medu napíše, že tě zajímají především historky, obskurnosti, skandály, rekordy a úspěchy. To znamená spíš pozlátko umění. Pohybuješ se na hraně podbízivosti a polopatičnosti a zajímá tě možná spíš příběh než analýza. Jako s tím, že mě zajímá příběh, tak s tím určitě bych souhlasil, proč ne. Že mě zajímá jako pozlátko, tak kdyby mě zajímalo pozlátko, tak zaprvé jsem asi někde jinde, než jako jsem. A asi jsem v nějakém jako bulváru nebo kde, protože ono zase těch pozlátků, těch pozlátek jako v tom umění tolik není, pokud jako myslí tím pozlátkem skandály, historky. Nevím, myslím, že ty mý texty moc jako historek nejsou. Ty mý texty dost často jsou příběhem toho člověka, protože mě prostě ten člověk zajímá. Mě zajímá jak to dílo, tak ale ten člověk. Nechce se mě psát prostě o tom, že někdo perfektně pracuje jako s modrým akrylem mnohem líp, než před ním pracovali lidi s modrým akrylem. Proč ne? Protože mě to vlastně, no jako zaprvé to nezajímá mě a za druhé to nezajímá teda jako rozhodně naše jako čtenáře. Myslíš, že by je něco o akrylu nezaujalo? A tak jako něco asi možná jo, tak já občas taky tam jako nějaký... Vím, že tě chytám za slovo, spíš... Nějaký detail, když tam taky jako samozřejmě občas dávám, ale no ne, ty lidi opravdu jako zajímá, pokud je to samozřejmě žijící autor, ale když je to vlastně mrtvý autor, tak samozřejmě zajímá ten příběh jako toho díla, zajímá příběh toho člověka, vřazení do nějaké jako souvislostí. To vřazení do souvislostí právě může být i skrz ten příběh osobní. To, že někdo prožije nějakou tragédii, která se odráží v jeho díle a netají, mluví o ní a přijde mu, je mu důležitá, tak v tu chvíli pro mě není žádný pozlátko, ale je to prostě nějaký jeden z klíčů, jak to dílo uchopit. Jasně, že se dá najít jako spousta jiných klíčů. Mě ta osobní ravina jako třeba dřív vůbec jako nezajímala. S tím, že jsem přišel do Respektu, který je hodně jako vlastně narativní, tak mě vlastně zajímá vlastně v poslední době hodně. Ale nemyslím si, že to je jediný jako klíč, který používám, protože by mě to nebavilo každý týden psát jenom jako o dalším příběhu. Oni ty příběhy jsou dost často jako vlastně podobný. Takže jasně, že hledám jako různý ty, ale tím, že i třeba my v Respektu máme rubriku, nebo respektive v té rubrice máme subžánr, který se jmenuje tvář, která třeba ty dneska otevírá vlastně celou tu rubriku, což jsou vyloženě portréty těch lidí, tak samozřejmě dost často ten můj nejdelší text, který tam je, což je právě ten otevírací, tak je tvářovitej, takže to je dost často jako příběh, ale jako nazývat to pozlátkem, já nevím, tak jako předtím jsem hodně jako knížek od docela fundovaných kunsthistoriků, který byly příběhama a že bych to jako řekl, že šli jenom po pozlátku. To je v každém pořádný monografii, když píšeš o někom přece, tak používáš tohleto pozlátko. No. Dobře, necháme pozlátko pozlátkem a ještě se zastavíme, než půjdeme dál, ještě u jedné věci. Vlastně je ti vyčítáno, že neargumentuješ, že názor máš, ale nehodláš ho podporovat argumenty, že spíš prezentuješ ten názor. V tom je ta výtka vůči nedostatečné analytičnosti těch textů. Zajímá mě, jestli
tohle, protože předpokládám, že tvé názory jsou opodstatněné, nějak opodstatněné, jestli tohle také děláš kvůli tomu, aby si své čtenáře nezatěžoval, a nebo jestli to je, nějak souvisí s argumentací, kterou čteme v Meta poměrně často, že vlastně nemáš argumentační aparát. Já jsem třeba potom na tom teda nejvíc přemýšlel. Jakože na tomhle jsem se zarazil, protože říkám, zaprvé, jako ty texty, když já píšu, tak právě tím, že procházejí rukou někoho jiného, ty texty se většinou třeba dvakrát upravujou, nebo třikrát, tak jako, a to je celý jako argumentace, vlastně ten proces psaní je, jakoby, vlastně, že tam argumentujeme, on mi dává zpětnou vazbu, já mu říkám, co jsem tím myslel, vlastně procházejí nějakým argumentama. Já nevím, jestli v těch textech, jako, já jsem úplně přesně nepochopil, co tam Markovi chybí v té argumentaci, na té argumentační rovině. Myslím si, že asi jako trochu vím, jemu tam chybí asi začleňování víc jako do dějin umění, srovnávání s jinýma autorama, možná víc institucionální kritiky, která mě ale vlastně v poslední době přijde trochu až jako pro mě jako čtenáře jiných autorů jako protivná, protože vlastně vidím, jak ty autoři hodně to používají. Vlastně já úplně se mi vlastně ztrácí ta výstava, že se dozvím perfektní jako informace o tom, jak ta galerie, co, kdo, s kým a jak. A všechno se to jako vysvětlí, ale vlastně už se tam pak nedozvím pořádně o té výstavě, tak vlastně tuhle tu třeba institucionální kritiku já moc nepoužívám. Ale nevím, myslím si, že to je poprvé, co mi někdo říká, že málo používám argumenty a jenom jako něco říkám, když tam právě něco říkám, tak první, co mi editor vždycky říká, je tak to vyargumentuj, vysvětli, proč to říkáš. Takže to mě třeba tam jako překvapilo a vlastně to mě třeba jako mrzí. Konkrétně tady píše v reakci na tvůj text o Michalu Singerovi, že emotivní obhajoba je vedena proti imaginárnímu nepříteli. Týká se to přímo tvého používání pojmu solitér, který nevymezuješ, a zároveň mluvíš o tom, že autor je obviňován z anachronismu, ale tím ho vlastně sám znovu nálepkováš tímto způsobem. Tak mě zajímá, jestli vlastně, a pomaličku se dostaneme vlastně k nějaké preferenci tvé práce, protože přece jenom rád vyhledáváš solitéry, sám si mluvil o svém pocitu solitérního postavení, rád vyhledáváš solitéry, rád se dotýkáš problematiky solitérství, ale zároveň ti je vyčítáno, že jich vlastně nepodchycuješ. Co to je být solitérem? No, to je zajímavý. No jo, jako jasně, no, hodně mám rád, jako, že vyhledávám solitéry, ale zase na druhou stranu, ono těch solitérů je ta scéna vlastně tak jako plná, že to je skoro scéna solitérů, jako někdy mám takový pocit. Když to srovnám třeba s, když jsem začínal psát a byla fakt ta scéna tak jako rozparcovaná mezi ty party, který nemá smysl jako rozebírat tady teď, ale tak to mám pocit, že teď jako moc vlastně není, že se to fakt jako atomizovalo mezi spíš opravdu jednotlivý individuální osudy, než mezi nějaký jako skupiny lidí, kteří spolu jsou soustředěni kolem nějakých galerií. A tak, ale solitérství, mě vlastně jako to výtvarné umění z jednoho, jeden z důvodů, proč mě zajímá výtvarné umění, je, že to je žánr, nebo že to je obor, který je plný individualit, velmi silný. A ty individuality pochopitelně dost často skončí jako jistý solitéři, protože jsou taky individuální, že vlastně se s někým jiným neschodnou třeba, nebo nezapadají do nějaký kategorie. Proto mě možná, jako, možná zajímají, ale vlastně tím tady v té reakci Meduna vyčítá, že Michal Singer zapadá do řady příbuzenství, třeba ne vyhledávaných nebo jim vnímaných, ale dohledatelných. Jako určitě, ale jako zase ta jako moje práce je, kdybych chtěl napsat o tom, jestli je Michal Singer solitéra nebo někam patří, tak by to možná byl jako perfektní článek, ale byla by to spíš taková úvaha o solitérství, která by se hodila zase pro úplně jinýho čtenáře.
jako úplně jinýho. Myslím si, že čtenáře Respektu úplně fakt nezajímá, jestli jako Michal Singer je vnímaný jako zcela jako solitér po právu, anebo jestli to spíš vlastně můžeme srovnat s něčím jiným, takže vlastně obecně hypoteticky vlastně solitér není. To je jako parádní úvaha, ale není to úplně to, co mě zajímá. Já vycházím samozřejmě z jistý, a teď řeknu něco poškodí, ale z jistý zkratky, která je prostě daná tím, že já jsem neviděl nikdy Michala Singera, nebo teda málo kdy jsem viděl Michala Singera vřazenýho mezi prostě jeho, i dejme tomu, vrstevníky, který zapadají do jistého kánonu moderního a současného umění, který se prostě ocitají na přehlídkách české malby. On opravdu jako tam úplně nezapadá, protože prostě lidi, co si budeme povídat, je jako lec, kterým jeho figurativnost, jeho exprese, jeho až obsedantní výkonnost, protože to prostě namaloval tuny, tak prostě vadí a nehodí se jim tam. Z tohohle já jako vycházím a to myslím, že prostě je pravda a on se tak sám jako cejtí. On se cejtí úplně někde na okraji, mimochodem jako člověk, který skončí tím, že nejvíc jeho obrazů visí v restauraci na malý straně, kde si člověk jako může koupit, když dojí steak, tak prostě to je projev jistého solitérství, ale to neznamená, že to znamená, tím nechci říct, že to je jako, že je méně úspěšný, nebo že je více úspěšný, nebo prostě nezapadá, je někde na okraji. Není to jako outsider, je to prostě člověk, který stojí stranou. Nechtěl by se ti někdy psát někam jinam, aby si vlastně mohl dokázat, že ty nálepky, které jsou ti dávány, nemusí být opodstatné? Že jsem chytřejší, než vypadám. Hele, jako asi by mě určitě bavilo a občas to samozřejmě jako dělám, jako že někdy něco napíšu někam, ale já to nestíhám. Já to opravdu nestíhám, protože moje práce je vedoucí kulturní rubriky, což znamená, že z poloviny mý pracovní náplně dělám úplně něco jiného, než je psaní textu o výtvarném umění, možná z větší části. Zároveň teda stihneš ale udělat tohle. To je samozřejmě oddech, to je jeden z projektů, na který jsem opravdu hrdý, ale je samozřejmě úplná blbost. Je to jistá ventilace věcí, které já nepoužívám, které do Respektu se opravdu nehodí, a to je jistá znalost té scény a znalost toho pozlátka, který právě v těch, myslím, textech ostatních nepoužívám. Je to něco podobného. Které je samozřejmě vylíčená satirickým způsobem. Je to satirickým způsobem, je to prostě projekt, který jsme vymysleli s Kakalíkem. Je to fotokomiks, kde vsouváme velkým postavám české výtvarné scény do úst něco, co by v životě neřekli, ale mohli by to říct. A přijde nám to vtipné a jim to občas přijde vtipné a někomu to vtipné nepřijde. Teď v tom pokračujeme v takovém rozjetém projektu, který trošku teď usnul, že taky nestíháme, který se jmenuje Květa Chrobáková, což je komiks nebo strip, který volně navazuje na Kustotku Květu, která také říká věci, které by lidé mohli říkat. Dost často ty věci, mimochodem, které tam jsou, tak jsou opravdu jako skutečný. Byť ty lidi si mysleli, že to je legrace. Oba ty projekty se vyznačují tím, že tepete nešvary lidí pohybujících se v současném umění. Já bych neřekl, že tepeme nešvary, my si to akorát děláme srandu. Z čeho si děláte legraci? My si děláme srandu z toho, že no, ono to trochu vyplývá i z toho našeho rozhovoru, že ona ta česká výtvarná scéna se opravdu, ona má takové vlny, že někdy se bere jako smrtelně vážně a někdy zase jako ne. Zajímavý je, že ty lidi, narazím na to dost často v souvislosti s mojí milovanou Chalupeckou cenou, že i lidi, kteří opravdu jako jsou příkladem neuvěřitelně jako lidi, kteří se berou s velkým nadhledem a s velkou sebeironií, tak najednou, když se ocitnou na té přehlídce, tak strašně zvážněji a úplně jsou v takové jako zvláštní, až bych řekl, patetické křeči. A myslím, že ta scéna tohleto k tomu má občas sklon, že se tak jako najednou začne tvářit jako, že vlastně že všechny ty večírky, které známe a všechny ty vernisáže, že ve skutečnosti to je mnohem jako víc nobl a mnohem víc vážnější. No tak tadyhle tak jako trochu snaha jako ukázat ten náš pohled na tu trochu. A nechceš tím také trochu potvrdit, že jsi skutečně ten, kdo stojí mimo tu scénu? Hele, asi trochu jo. Ale ne, já nemám vlastně jako potřebu něco jako někomu potvrzovat, že se už na to už to dělám dost dlouho, ale a nevychází to teda z toho postoje, že stojíš mimo ní, takže vlastně ji vidíš líp než. Já si myslím, že z toho postoje odhalovat její nešvary nebo tepat nebo no zaprvé si můžu něco takového dovolit, protože vím, že lidi z uvnitř scény by něco takového nikdy neudělali.
protože by prostě to jejich kámoši, se kterými se vidím mnohem častěji než já, asi nesnesli. Mm-hmm. A navíc by schodili ze sebe, že jsou ty seriózní vlastně ve skutečnosti lidi, což já nemám jako moc co. Myslím, schazovat víc, jsem samozřejmě seriózní člověk, ale nevím. Já mám i takovej seriál na webu Respektu, který bohužel dost často, jak se teď ukázalo, v souvislosti s jedním mým textem, který se týkal Chaloupeckého ceny, si lidi pletou s tím, co píšu do tištěného Respektu. A to je seriál, který se jmenuje Pražská kavárna, což už ten název napovídá, že to není úplně jako navážno. A to je, každý pátek prostě píšu takový přehled událostí, který jsem jako zažil, koho jsem viděl. Dost často tam píšu o vernisážích, o výstavách mladých lidí, o kterých nepíšu do velkého Respektu, teda do tištěného Respektu, protože ta výstava tím mým sítem v hlavě jako neprojde, abych jí věnoval ten prostor velký, ale chci jí věnovat aspoň prostor nějaký. A tam píšu taky jako s mnohem větším jako jistou uvolněností a tam píšu i ty historky, které třeba by Marek mě mohl vyčítat, že používám jako v tom seriózním tištěným psaním, kde je nepoužívám. Dobře. A ještě se chvilku zastavíme u ceny Jindřicha Chaloupeckého, která je pro tebe takovým pravidelným obětním beránkem. Každý rok si ji vyneš několikrát. Sleduješ v podstatě každé hnutí v té ceně. Teď právě si rovnou typoval, kdo zvítězí. Já jsem se koukal, že už si typoval v loni. Tvůj typ nevyšel. No, rozdíl je právě v tom, že tenkrát jsem typoval vyloženě jako s velkou jako, a ještě jsem tam navíc jako napsal, že ty typy neberte vážně. Ano. To jsem psal jenom fakt na ten web, jako že prostě jenom tak jako co ve mně vyvolalo to, když jsem si četl ty jména, vyjádření poroty. Vím, že se lidi na mě naštvali, že neznám slovenskou finalistku, že jsem neviděl její díla. V reálu zajímalo by mě, kolik těch lidí, teda, kteří to vyčítají, jako soustavně sledují její tvorbu. Ona nežije na Slovensku. Ona tam studovala jenom 3 roky. Já vím, ale prostě. Konkrétně já ji sleduji. Dokonce jsem byl kurátorem několika jiných. Já se strašně těším na tvůj. A já ti o ní popovídám. Strašně těším na tvoji reflexi. Hele, typovačka, no já vím, že ty lidi nemají rádi a že vlastně ta cena, která dřív, ale mimochodem byla teda hodně vnímaná jako soutěž, jako hodně. I ty autoři samotní vnímali hodně jako soutěž a opravdu se na to jako třásli. Vím, že třeba jeden z důvodů, proč Krištof Kintera už odmít být po 4. nebo po 5. tuším nominovaný na do finále, tak bylo právě, že už opravdu, že už toho má dost, že z toho měl vždycky takový jako nervy čekat, jestli bude nebo nebude a předvést tam něco nejlepšího. Já vím, že v posledních letech se čím dál víc vlastně i ty, jak ty pořadatelé, tak i ty soutěžící jako říkají, ale to není vlastně žádná soutěž. To je docela podivné. My tady podivu, ne? Souhlasím, všiml jsem si, že jsi o tom psal. My vlastně všichni jako jsme na tom úplně jako stejně a zasloužit by si vyhrál každej. No já prostě, můj problém je, že ten poslední ročník, co byl, tak tam jsem prostě, já byl přesvědčený, že by si nezasloužil vyhrát podle toho, co tam vystavili nikdo, no. Ale myslím si, že na to mám, tak jistě, že na to mám právo si to myslet, můžu si to obhajovat nebo snažit si to obhájit, ale to, že by byl pravidelný obětní beránek, je ještě větší zkratka, než používám já, protože kdyby si vzal fakt jako těch všech, teda dejme tomu 15 ročníků, o kterých jsem psal, tak myslím, že teda jako, že v obětních beránků tam bylo opravdu pár a myslím, že to byly třeba 4. Maximálně 4 ročníky, kdy jsem opravdu jako řekl, že to je jako průšvih. Že to je průšvih. Ale to se stává málo kdy. Hezky to vyjádřila Vendula Chalánková, když jsem jí jednou vyprávěl historku, kterou pak udělala do takového hezkého komiksu, do stripu, když jsem se bavil nevím s kým už. A říkal jsem mu, a on se mě ptal, tak co to finále Chaloupeckého ceny? Ve Veletržáku to bylo. Já jsem říkal, no to je úplně příšerný. A on říkal, jo, proč myslíš? A já jsem říkal, no protože tam vůbec nic nedává smysl a vypadá to úplně hrozně. A on říkal, jo, tohle to, no jo. Jakože vlastně, že těm lidem jako vlastně často jsou nadšený z toho samotného, že něco takového je. Myslím, že ty poslední ročníky, ty pořadatelé vlastně to furt zdůrazňují, jakože buďme rádi, že něco takového máme. A já na to takhle jako se dívat nechci, jako, že zaplať pánbůh, že něco takového držíme. Ale já prostě mám pocit, že ta přehlídka by měla mít nějakou ambici opravdu ukazovat to nejlepší a aby prostě to mělo nějakou spíš vzrůstající než klesající kvalitu, což
jsem prostě loni z toho byl opravdu zklamaný a vím, že jsem nebyl sám, akorát, že ty lidi to... Dobře, nevadí, jestli jsi byl zklamaný, ale musím říct, že zrovna tenhle text o loňském finále ceny Jindřicha Chalupeckého mě zarážel. On totiž obsahoval obrovskou řadu faktických chyb. Ať už se to týkalo tvé formulace, že Lukáš Karbus se odebral kvůli kreslení zpátky do přírody, přestože tam vždy žil. Ať už se to týkalo popisu videí Barbory Kleinhamplové, že jsou smíchovou terapií a přitom nebyla smíchovou terapií. A nebo, ať už se to týkalo popisu práce Vojtěcha Frelicha, kterou si pochopil zcela opačně. Nikoli tak, že se odehrává online, ale že je online výzvou k offline participaci. To znamená, že v podstatě by měla vyhovovat tomu, jak o ní píšeš. Protože Vojtěcha chválíš za aktivity, které jsou postavené na přímé mezilidské interakci. Potom tvůj tip Pavla Scheránková nemůžu považovat ani za tip, protože to je postaveno na velkém počtu nějakých jako faktických nedostatků. A chci se jenom zeptat, mluvíš s těmi umělci? A nebo chceš skutečně stát tak venku, že se s nimi o té práci nebavíš a spoléháš na ty tebou často tepané a často poprávu formulace poroty, případně na svůj dojem z výstavy, na to, co zaznamenáš? Hele, no shodou okolností tyhle ty čtyři lidi, co jsem jmenoval, tak mám jako, teď řeknu něco patetického, jako mám jako pocit, že vlastně mohu považovat za své přátelé, protože je znám dlouho a mluvíme spolu samozřejmě o spoustu těch věcí. To, co jsi zmiňoval, ty faktické chyby, hele, já myslím, že já vím, že jako, jak jsou na to jako ty výtvarníci strašně hákliví, když něco jako interpretuješ špatně. Nebo respektive, když něco pochopíš špatně. Problém samozřejmě výtvarní umění často, že jako pochopit to jako úplně přesně správně, jak oni to míňejí. V případě Vojty Frejlicha v podstatě nešlo, byť jsme o tom spolu mluvili poměrně dlouho a jeli jsme dokonce s ním tím autobusem do toho Brna. A přesto jsem to teda pochopil špatně. Já s tím neříkám, že to je chyba Vojty Frelicha, tím jenom říkám, že prostě to výtvarné umění občas jako je, jako napsat úplně přesně formulaci je někdy jako to, což znáš líp než já. Znám to sám dobře, stalo se mi to také. No. A nestalo se mi to možná třikrát za jeden text, na základě kterého bych vyvodil, kdo je vítězem ceny. Ne. Jako myslím si, že to, že napíšeš, jako že se odebral na venkov, aby mohl malovat, byť tam... Karbus se kvůli akvarelům dokonce usadil na venkově. On se tam narodil. On se tam narodil, já vím, ale jako já jsem to samozřejmě myslel, že se usadil na venkově tak, že prostě nezůstal jako všichni ostatní, nebo nepřestěhoval se jako všichni ostatní do velkého města v souvislosti se studiema a podobně. Nicméně to, jestli se tam narodil, jestli se tam usadil až kvůli akvarelům nebo předtím, neznamená, nic nemění na tom, že na té výstavě ta prezentace prostě byla mnohem horší než svého akvarely. To myslím, že vůbec jako nemění tu dejme tomu, typovačku. Protože prostě na té výstavě nedopadl dobře. A byla to hrozná škoda, protože jeho akvarely já fakt jako mám hrozně rád. Když jsem ho jednou pozval na Peča Kuča Night v Prazec, kde dělám jednoho z dramaturgů, byla to jedna z nejzajímavějších prezentací vůbec, protože o těch věcích mluví právě hrozně zajímavě mluvit. A mimochodem, tam na tom plátně obrovským, jako v kyně Aero, vypadaly vlastně, což se málo kdy u akvarelů stává, tam vypadaly vlastně leckdy i líp, než v tom malém třeba originále. Ale prostě na té výstavě nepadlo dobře, takže myslím, že to, já jsem to sám nenapsal, že nedopad dobře kvůli tomu, že se odstěhoval kvůli akvarelům do... Ne, vůbec si napsal, že by dopadl špatně. No. Pouze píšeš, že Karbusovy akvarely pak vypadají úplně díky úplně obyčejné instalaci jako úplně obyčejné akvarely. No, to vypadaly, no. To vypadaly. Jako jo, tak jasně to je dojem, no. Tak jako, já vím, tak asi by to, já vím, to je možná to, co na co naráží Marek, že by tam mělo být to vyargumentované mnohem podrobněji.
Finál chlupecký, co nemá vždycky nevýhodu to, že píšeš prostě o pěti lidech. Hmm. A na nějakém prostoru, který obvykle věnuješ jednomu člověku. I ten prostor věnovaný jednomu člověku je dost často malej na to, aby si úplně dopodrobna vlastně vysvětlil, proč ti ty jeho věci přijdou strašně dobrý nebo strašně špatný, což znáš taky dobře. U té chalupeckého ceny samozřejmě, pokud to bereš tak, že chceš nějak naznačit, kdo by si z tvýho pohledu zasloužil vyhrát, tak už musíš používat opravdu jako velmi zrychlený jazyk, protože jinak se to tam prostě nevíde. A kdybych měl popsat, kde byla chyba u Karbuse, tak na to by prostě mohl vystačit úplně klidně celý ten text. Možná je to jako třeba chyba jako vlastně vůbec takhle jako typovat. Já jsem to dělal vždycky jsem se snažil říct vlastně, co mě z toho přijde nejzajímavější, co by mělo vyhrát. Vím, že vždycky i s reakcí, což protože málo kdy jako nějaká reakce vlastně přichází na ty mý texty, tak vlastně to bylo pozitivní, že vlastně ty čtenáři jako jsou rádi, že jim nějaký člověk vůbec ukáže, protože se v tom úplně nevyznají a to vyjádření poroty je vždycky tak vágní, že opravdu vůbec netuší, proč ten člověk vyhrál. Tak já se vlastně snažím nějakým způsobem tohleto tam jim zpříjemnit, ale vím, že to vlastně dělám asi skoro jedinej. A že vlastně všichni ostatní, a že vás moc není, tak se spíš jako snaží nějak tak jako říct něco tak jako obecnějšího vůbec o té výstavě, ale moc jako netypuju. No. Mě to vždycky jako bavilo, protože to prostě vnímám jako soutěž. Ale jak říkám znova, to... Máš pro své psaní nějaké vzory? Myslíš si, že je ta kritika, která se třeba na tvoji hlavu snáší, způsobena víc tím, co děláš, anebo třeba tím, že právě nikdo další nedělá tento typ práce jako ty? Hele, no tak jako určitě jsem v tom jako pomalu jako už tady nejdýl jako dneska, což je vlastně hrozně smutný, když jsem byl docela nedávno jeden z jako nejmladších a teď už to začínám prostě být jako už pomalu starší a pokročilý, ne-li důchodce. No jasně, no, tak jako je tam málo z těch deníků, vlastně ta výtvarná reflexe zmizela úplně. Z týdeníku víceméně taky s výjimkou toho Respektu. A co tady pak je dál? No, je tady pár webů, je tady A2, je tady nový prostor. No. Jako moc nás jako není. Myslím, že to můj psaní vždycky bylo jistým způsobem jako provokativní. Je to jiný psaní než od lidí, kteří jsou, říkám, vystudovaní konzistorici. A tak asi to jako provokuje, ale mě to takhle jako vlastně překvapuje, protože já vlastně tohleto vůbec nemám, tuhletu zase tak zpětnou vazbu, že by lidi byli, já na vernisáži docela chodím v poslední době, ale že bych tam přicházel a... Možná se bojí, že už o nich nikdy nenapíšeš. To myslím, že ne, dokonce jsem měl několik jako lidí, kteří mi říkalo, že by byli radši, kdybych něco nenapsal. No, že by byli rádi, kdyby nenapsal, ale já mám pocit, že už teď netvoří. Tak ty byly takový jako citlivější, ale ne, jinak nemám ten jako dojem. A to i včetně od lidí, u kterých, jako, jak ty říkáš, jako občas nějakou faktickou chybu udělám. No. Je to jenom můj dojem, nebo to opravdu má statistické opodstatnění. Když jsem procházel poslední rok Respektu, všiml jsem si, že vlastně i to výtvarné umění se tam neobjevuje pravidelně. Hmm. Zatímco film, literatura je tam vždy v nějakém zastoupení přítomná. Hmm. Je i v Respektu jakási pochybnost o tom, že by výtvarné umění mělo pravidelně být součástí toho časopisu? Pochybnost. Tak oni vědí, že prostě je to můj primární věc, co mě primárně zajímá, ale jak říkám, není to jediný, co mě zajímá. Já dost často si vlastně i sám od sebe jako rád jako odskočím někam jinam. Občas si rád napíšu o divadle, občas si rád napíšu o něčem úplně, občas píšu spíš o nějakých obecných otázkách kolem kultury, kolem ministerstva kultury a tak. Protože je potřeba nějakým způsobem reflektovat i ostatní věci a vlastně není moc jako kdo by tam o tom psal. To, jestli i v Respektu jsou pochyby,
Já jsem nezažil nikdy redakci, kdyby takovýhle pochyby nebyly. Uh-huh. Jestli výtvarné umění je něco, co by opravdu muselo být jako reflektováno s takovou setrvalostí, s jakou to třeba dělám. Vždycky jsem to musel nějakým způsobem obhajovat. V respektu je naprosto skvělý, jako, a to cítím opravdu poprvé v životě, situace, kdy to nemusím vlastně obhajovat jako nějak stabilně, že akorát jednou za čas mi občas prostě někdo řekne, hele, pojďme tam dát i něco, napiš i o něčem jiném, než o výtvarném umění. To víš sám, no, jako prosazovat výtvarné umění do nějakých jako masmedií, což prostě respekt i při svým skvělým 35,000 nákladu, jako je masový médium, tak jako není to úplně, je to obor, který je z těch ostatních oborů má nějakou takovou asi nejhorší možná výchozí pozici. No. Knížky čte každej, na filmy chodí každej, nebo se je stahuje, hudbu poslouchá úplně každej. Kolik lidí chodí na výstavě? Že jo? Kolik se nás potkává na těch vernisážích? Jirko? Já na vernisáže nechodím. A jo, tak. Mně stačí ty moje, ale vydatně. Ne, no. Víš, o čem mluvím. No. Prostě je to obor, který je trochu ano, na okraji. Ano, věděl jsem. Samozřejmě, že to vím. Může být... Já se právě snažím vlastně, ale bohužel na to narážím. I ten způsob mýho psaní je daný tím, že se snažím těm lidem, který to fakt vůbec nezajímá a kterým je úplně jedno, jestli se Karbus narodil na vesnici nebo se tam odstěhoval jako po škole, tak jako se jim snažím nějakým způsobem ukazovat nějaký svět, který přes občasnou mou skepsi, ale mých jako fakt jako negativních recenzí si za rok přečteš hodně málo, protože si fakt spíš vybírám do věci, které mi přijdou něčím hrozně zajímavý. Tak Chalupecký se to bohužel občas si to odnese, protože o něm chci psát každý rok, protože to je nejdůležitější událost současné umění za rok, si myslím furt. Tak snažím se to prostě ukazovat i lidem, který by to nenapadlo a kterým nějakým snad způsobem jsem schopný otevřít neznámý svět. No. Mohli bychom tenhle rozhovor ukončit výzvou, aby se byl pozván ještě někým jiným, aby si mohl doložit, že jsi argumentačně vybaven a že umění zkratky, které používáš kvůli čtivosti svých textů, není jediným uměním, které ovládáš. A mohl by ten rozhovor také skončit takovým prohlášením nebo takovou spíš hrozbou, že pokud jednou odejdeš z respektu, tak patrně ve výtvarné umění v respektu vyhasne? Hele, no, jakože že něco jako Emil Hácha, že kdybych to nedělal já, tak by to dělal někdo ještě horší. Hele, někdy si tak jako vlastně trochu připadám. Je pravda, že když mě vyhodili z Malý fronty dnes, tak od té doby tam výtvarné umění zmizelo. Když jsem odešel z Nedělního světa, tak ten týdeník skončil. A já nevím, co by se stalo v respektu, ne, tak já myslím, že my jsou tam zvyklí a že by se tam někdo jako našel, ale hele, ono to zas tak jako fakt snadný jako není. V takovémhle týdeníku s jeho jazykem a s jeho záběrem a s jeho dopadem a jistou prestiží, jako psát o výtvarném umění tak, aby to zapadalo do celkový té koncepce, jako neznámo moc autorů, který by to dokázali, čímž neříkám, že jsem nějak výjimečný, ale prostě umím to. A vzhledem tomu, že jsem dlouho, tak to umím. Nevím, jako star by se to mohlo, ale já to zatím jako v úmyslu dělat nemám, protože si nedovedu představit, kam jinam bych ho takhle pro mě zásadním v oboru, který ale v ostatní média jako dost často pomíjejí, tak kam bych jako chtěl o tom psát. A máme čekat další číslo? Já jako, teď jsme zrovna se o tom bavili, že už zase uběhl rok. Takže je na čase vytvořit třetí vernisáž. Hele, za ten rok se materiálu zase nazbíralo docela dost, takže já myslím, že je o čem mluvit. No. Tak hodně štěstí a doufám, že se tam neobjeví reflexy našeho povídání. To asi ne, ale já myslím, že Jirka Ptáček tam nemůže chybět. Děkuju. Naschledanou. Ahoj. Naschledanou.